Pozicionální loňského štěstí, který je tam na bariéře Keguk, na 4. pozici je to pro změšku Kasinta, na 5. následuje Vivale a za ním favoritka Subsidy, dále metrková nápadem nominající Old Story. 12 metrů do cíle, listní jsou v první čtvrtině dostihu, v čele stále Radikál Kinžo, ze stáje Rapid Trhový Štěpánov s jockeyem Janem Wernerem Sedler, na 2. pozici Kerry ze stáje Riviera s jockeyem Tomášem Lukáškem, na 3. pozici se posunula Kasinta ze stáje VTŠHC s jockeyem Martinem Sencem. 4. průběžná pozice v polovině dostihu patří Keguk ze stáje Autoopravovňa Strdisko a už se tam pod Baužanem Forzovájevem z Měšku posouvá Subsidy na 4. pozici, Keguk je 5., Vivale 6., Metrková 7., Old Story z Dolného stránku startuje 8. Jestli točí do cílové roviny poslední 6 metrů do finiše. Stále na bariéře Radikál Kinžo před Kerry, na 3. pozici už se ještě posouvá Subsidy, za ní 4. Kasinta, 5. Vivale, dále pak Metrková a Old Story, která dohání na stranu, už se snaží akcelerovat, ale v této chvíli je to Subsidy, která přede dráhy atakuje vedoucí Radikál Kinžo, 300 metrů do cíle Radikál Kinžo, Subsidy nevolení, Kerry se na středové bariéře bude otočit na kudy a ještě je tam Metrková. Posledních 100 metrů do cíle, Subsidy vede dělat Metrková, vypoje, Subsidy nebo Metrková, Subsidy, vítězí pohodě v bariéře, Subsidy favoritě do spolu. Na druhé místě Metrková, 3. Vivale, Startovala byla 6.